Potvrdili mi, že jsi vybrala 5 milionů dolarů, když si odjížděla do Hongkongu. Epizoda 26. Šampion mimo zákon. Šli jste jako na kafe a najednou skončili v Santa Barbaře. Městě, co se po něm jmenuje ten přiblblej seriál. Vypadněte! Vypadněte! Vysvětluje, proč svobodné ženské prchaly do Clevelandu. I v době, kdy ještě diváci nedostávali pokyny, kdy se mají smát, existovaly u nás televizní seriály. I tehdejší seriály napodobovaly náš život a snažili se ho ovlivňovat. Neměli tolik dílů jako ty dnešní a přece byly svým způsobem nekonečné. Když se do mě někdo pustí, tak mě rozporcuje na kusy. Toho se bojíš? No to víš, že se toho bojím. V minulém díle jsme poznali městečko Starý Kunštát, které je typickým městečkem Československé socialistické republiky. Tvaroh máte? Nemám. Tak dva taveňák, bohužel vyprodáno. Poznali jsme starosti prostých lidí, které jsou i starostmi poctivého poslance Františka Bavora. Ještě chcete něco? Ano, knihu stížnosti. To nemáme. Tu snad musíte mít. Ale podívejte se mi, na takovýhle hlouposti nemáme čas. Kdo je další na řadě? Uvolněte já tady jsem prostě. Na řadě, já jsem tady totiž jako poslanec. Promiňte, pane Bavore, ale vy nejste k ničemu. Teda já nemyslím vy osobně, ale myslím jako vy v té funkci. Viděli jsme, jak nezaměnitelná je v naší socialistické demokracii úloha volených zástupců lidu. Nový rok 1975. Byli jsme i svědky toho, jak poslanec z lidu František Bavor jednoho obyčejného dne pochopil, že pro své město může, ba dokonce musí, udělat mnohem víc. Dnes uvidíme, jak stranické orgány ocení angažovanost soudruha Bavora a jmenují ho předsedou Městského národního výboru ve Starém Kunštátě. Jsem dobrý posluchač a sledoval jsem takové seriály. A seriál to byl přesně na dobu takový, který doba vyžadovala. Musíme s nima rázně, Františku. Nebo by nám přerostly přes hlavu. Já rozumím. Dobře. Beru si to jako stranický úkol. Toho starostu si pamatuju. Kdo ba to hrál? Maminko, nevíš? Už jsem i zapomněl jméno toho herce. Až mi ho bylo líto, protože on za to skutečně nemohl. On to hrál tak nějak poctivě. Potkávám se jako každý z vás denně s nejrůznějšími lidmi, se straníky, indiferenty. Zdrav, Františku. A slyším nejrůznější názory. No to byl předseda Národního výboru, ne? No, v té době se nám to docela líbilo. Že před našima očima všechno pomalu, ale jistě stárne. Říkají, že se i rozpadá. Co to děláš? Co to děláš? Já jsem si najednou uvědomil, že tady po tom náměstí budu chodit ještě 10-20 let. Možná, že jenom rok nebo den. Ale že bych přesto rád, aby tady po mně něco zůstalo na památku. Že jsem tady nebyl zbytečně. V té době byl velice sympatický všem. No a pamatuju si dokonce na jednu scénu, jak tady vychází z radnice a tadyhle tím směrem právě jde sem k nám. Je fakt, že to tady popularitu mělo jenom tím, že teda to bylo v Berouně natáčené. A jak to bylo? Ne, podívej se, počkej. Tamhle bydlel Bobánek, tamhle Ruda. Víme, co byl Dýto v té době. Bylo to jedno z mála, na co se trochu dalo koukat.
Je fakt, že jsme u toho nadávali a viděli jsme tam všechny ty ideologické různé šprajci či záměry, ale koukali jsme na to všichni v podstatě. Osobní život soudruha Bavora, tak jako mnoha jiných poctivých funkcionářů, byl neutěšený. Ještě jednou o tobě něco uslyším. Ještě jednou přineseš takové vysvědčení a půjdeš z té školy pryč. Rozumíš? A že to splním, to ti slibuju. Klidně necháš propadnout syna, nedovolíš ženě, aby postoupila o stupíneček, vejš, a svoji vlastní dceru necháš jako svobodnou matku. Tak už toho bylo dost, ne? Bohdalová, ta dělala tu jeho manželku a měla milence, takhle to bylo. A ne, že on měl milenku, to ne? To bylo o tom Kunštátě, ne? Takovýho něco podobného, no. Potom seriálu Nepomuklu začali říkat na Kunštátě, to je taky takový sedliště, kde začali říkat na Kunštátě. Tak ať žije novej starý Kunštát. Ať žije. Ale jak mu ho podali toho starostu, no tak to byl docela slušný člověk. Na obraze. Co bylo ve skutečnosti, nevím. A tak se vás ptám, jestli máte taky někdy takovej palčivej pocit jako já, jestli byste se chtěli tady do toho města pustit a obrátit ho na ruby, zvelebit, aby nám tady bylo hezky a naši vnuci a pravnuci viděli, že jejich dětkové za něco stály. My jsme ani v prvopočátku netušili, o čem seriál bude, my jsme jenom viděli, že se tady něco děje. Netušili jsme, že dokonce nám padne ten poslední barák v Havlíčkové ulici, že se to obrovsky do toho námětu hodí. Jaký námět je, to všichni jistě pamětníci si pamatují. Já si myslím, že to bylo hlavně proto, že neměli úctu k historii a k památkám, že potřebovali budovat novou budoucnost bez historie. Byl to mladý a předsudky nezatížený architekt Mikuláš, který přišel na radnici se smělým návrhem. Kam jste postavil těch 500 bytů? Do prostřed města. Kam? Do centra. To má neobyčejně mnoho výhod. Prorůstání starého historického jádra s moderní výstavbou vytvoří jeden jediný životaschopný organismus. Pak se tam objevily plány, jak bude město Beroun vypadat, jak to bude jako nádherný. A když jsem to viděl, tak jsem se zhrozil a bylo to tak hrozný, že jsem ani nevěřil, že se to někdy uskuteční. A tohle to je náměstí? Ano. Není nějaký divný? Není trochu zbouran? Zhruba z poloviny bude asanováno právě tak, jako některé uličky kolem něho. Náměstí mělo být komplet vybouran. Jednou bylo na straně západní projektovaný kulturní dům, druhý rok bylo na druhé straně. Já jsem to sám zaměřoval, až jsem dělal i se strojem jako geometr, takže jsem udělal projekt na to náměstí. No náměstí do dneška se dá říct, že přece jenom je jiný, než bylo tehdy, když se tady prodávala prasátka pod svinčátka na Pryčkách, jo. Naše náměstí, to se vám nezdá? Víte, pro mě hrozně živnostenské. Tam není snad jediný zajímavý nebo nějak cenný dům. Já vím, že už si na ně lidé zvykli, ale hodnotu nemá žádnou. Územní plán centrální zóny města navrhoval
tuto část náměstí, tyto historické objekty likvidovat, zbourat a nahradit je čtyřpodlažní zástavbou. V tom díle jsme viděli, že se v životě Františka Bavora objevila další žena, bývalá spolužačka Jitka. Jituško, seš to ty? Františku, seš to ty? Dopluje tentokrát předseda Bavor do klidného přístavu šťastného rodinného života? On se za to ženil s Bohdalovou, teda, no a s tou druhou, a ona byla někde jako pryč a tam si vydržel, tam měla milence, no a on tam ji na to přišel a vyhodil ji, no, takhle. Ještě jsi si tady zapomněl budíka! Já ti všechny tvoje věci pošlu. No, potom si zase vzal až tu třetí, až toho profesora, tu dceru. Mohl bych vám nějak s tím stěhováním pomoct? Můžete. Je přirozeným zákonem společenského vývoje, že staré musí ustoupit novému. Pokrok nelze zastavit, i když to mnoho lidí zpočátku nechápe. Tak jsem slyšel, že prý nám chcete rozbourat celé město, je to pravda? Skoro jo. Vy jste proti? Je to jedno. Já jenom, že za tohleto se ještě nikdo žádného vděku nedočká. No to je možný, ale někdo to udělat musí. Ta myšlenka nevznikla tady, že jo, ta vznikla v tom celém komunistickém táboře, který opravdu měl tu ideologii všechno starý zničit a budovat něco jiného, nového. Každý myslící a logicky uvažující člověk pochopí, že když je jeho domek v cestě silnici nebo těžbě nebo výstavbě města, takže se musí podřídit. Krátka mi ten barák zbouráte. V té době se dělal generální plán města. Může se říct, že kolektiv Komise výstavby Přešticích, kde jsem byl jejich předsedou. Jako předseda budeš muset přesvědčit celé město. A tady nedokážeš přesvědčit pár lidí? Přesvědčování těch lidí bylo dost pracný, dost nepříjemný. No a taky pochopitelně jsem měl dost takových nepřátel, no vzhledem k tomu, že se mě vlastně nutil, aby se vystěhovali z domku. Buď to dokážeme, nebo měli na naše místa zvolit někoho jiného. Tak jsem to viděl až hotový v televizi, no a to jsem taky šílel z toho, jak vlastně se udělala z toho oslava na to, jak se to město ničí, tak ještě se to oslavovalo a bohužel to možná někdo na někoho tak inspirovalo, že tomu uvěřil a docela byl rád, že se ty věci bourají. Půlku města vymeteme buldozérem, všechny ty barabizny, mokrý, vošklivý, já to tak nenávidím. A některé ty baráky byly skutečně už starý a schnilý za ty léta, které se neudržovaly. Nikdo do toho nechtěl vrážet peníze, ani ti, kteří to měli ještě soukromí, že, tak neměli už ty prostředky, aby to dali dohromady, takže... Mě přece nikdo nebude vykládat o starým krásným kunštátu. Já vím nejlíp, jak jsou ty baráky mokrý a schnilý. Základy rozsypaný a krovy prožraný. Kdyby bylo po mým, abych to vůbec nebourali, abych to rovnou zapálil. My jsme nesměli těch 40 nebo kolik, jsme nesměli nic opravovat. A teď, když jsou baráky v dezolátním stavu, zase jsme tu starý lidi a nemáme peníze na opravy. Prosím, my vystavíme sídliště mimo město.
ale přitom nám bude pomalu a jistě centrum chátrat. Vy na jeho udržení prostředky mít nebudete a my je do toho investovat nebudeme. Mně nikdo nevymluví myšlenku, že schátralý byl dost úmyslně, protože my jsme úmyslně čekali na to, aby se tyto domy dostaly do takového stavu, v jakém později byly. A kdy už vlastně opravdu mnohým nezbývalo nic jiného, než je strhnout. To byly sešlí proto, poněvadž se nepovolovalo v nich něco dělat, poněvadž se říkalo, bude se bourat, ale jinak šli a dali se opravit. To nebylo žádoucí. Žádoucí bylo jedny stejný státní byty lidem buď to přidělovat nebo odebírat. Ale nám přece nejde o to, aby se opravili staré domky. Nám jde o to připravit moderní bydlení pro víc než 3000 lidí. A musíme je postavit tak, abychom si za to nemuseli stydět. My jsme přece žádní příštipkáři, ale společnost, která musí prokázat, že je schopná velkorysého řešení. V minulém díle jsme viděli, jak nesnadné je získat lidi pro nové a pokrokové řešení. Nejvíce však soudruha Bavora zasáhla rána nejméně očekávaná. Proti jeho budovatelskému úsilí se postavila i vlastní žena. Ty i ten Kunštát bouráš ne kvůli lidem, ale kvůli vlastní slávě, co? V dnešním díle uvidíte, že skutečné starosti muže na radnici teprve začínají. Teď nám přišlo expres psaní z okresu. Jak je psaní? Celá výstavba města se zastavuje. Tady městská radnice neměla vůbec šanci něco měnit nebo prosazovat. Od toho byly přece ústřední výbor KŠČ a krajský výbor KŠČ a okresní výbor KŠČ. A ty nevíš, že existuje organizace strany, na kterou by se mohl a měl obrátit? Ale vím. Přišli s dobrem, že mu, aby to dal nebo prodal, když nechtěl, no tak my si to vezmeme a vzali si to za vyvlastňovací cenu a bylo to odbitý. Ale odhady šly pořád dolů, pořád nižší částky a poslední odhadce, který přišel, s úsměvem do očí mě pověděl, kdybyste měl zlaté kliky, víc nedostanete a počítejte s tím, až budeme dělat další odhad, zase dostanete mý. Když budete při odhadu spolupracovat, tak na to můžete jenom získat, ale když se celá věc odehraje bez vás, tak na tom můžete ztratit hezkých pár tisícovek. To je všechno. Tak nějak moc se s náma jako nikdo nebavil, postavili nás před hotovou věc, že prostě jsme v demoličním pásmu a že teda nám barák teda budou muset zbourat, no. Tady musíme taky zbourat hotel, no? Hospodu, krámy, provozovny, víš, jak všichni budou vykřikovat. Aha, ať si něco zkusí, já ji srovnám. Většina lidí to odnesla, dokonce jsem přesvědčen, že třeba paní Blechová nebo pan Blecha, to byli lidi, kteří o takhle dostavěný domek přišli, kteří to ve skutečnosti zaplatili životem. Tak podívej se, ten doktor, co nám hlášení podal, říká, že je podezření ze sebevraždy a že to má souvislost s tím, že ten Hanísek měl být nuceně vystěhován, chápeš? To chápu. My jsme měli respektive dvě možnosti, buď se dohodnout a po dobrým, ale dát si nějaký podmínky, tak nějak to bylo řečen, anebo že nám to teda bude vyvlastněn. Je to k jejich dobru, ale kdybyste slyšeli, jak nás častují. Víte, ono bránit to vlastně ani nešlo. Když už bylo úplně nejhůř, tak si vás zavolali na radnici a řekli, že to je ve veřejném zájmu. To bylo heslo nebo nějaký tabu, ke kterému nikdo nediskutoval. Chtěl bych vysvětlit, že politická situace kolem asanace a výstavby centra není nikterak klidná. Národní výbor má za sebou velký boj. Ty úředníci na městské radnici jenom plnili poslušně ty příkazy, které měli daný, pracovali poctivě a zbourali, co se dalo. Právě došel soudní výnos o vystěhování
Otýlie Doubravové. A sakra, tak na to jsem čekal. Konečně si tu Babu Jagu podám. Stávající předseda MNV mě zastavil před radnicí a doslova mě řekl, udělám to s námi jako Babor, naložím vás do auta a přestěhuji. To je způsob, který se běžně užívá, když objekt je na překážku veřejnému zájmu. Já si myslím, že to byla realita. Normálně, že tam byly starý baráky, který museli odejít novýmu. Starý odchází, mladý přichází. V minulém díle jsme poznali, že staré, po generace rostlé městské části mají pouze hodnotu chátrajícího zdiva. Jen falešná sentimentalita brání lidem rozloučit se s prohnilým dědictvím minulosti. Nový, socialistický člověk musí přece bydlet zdravě a moderně. Naše náměstí a v tom slunci se mi zdá docela hezký. Máme mi vůbec právo všechno to bořit, na čem se lidi tolik naplahočili, i když se jim to moc nepovedlo. V 76. jsem maturoval na Berounském gymnáziu a pamatuju si, že se mi hrozně líbila Milena Štejnmaslová, ta herečka, co hrála Bohunku, nebo jak se jmenovala, že? Byla snad dcera toho starosty, který to tady všechno zboural. Já bych byl rád ten starosta, který to tady všechno se postaví. Musíme zbourat 92 domů. No a co? Třeba 100. I když určitě to nepostavíme takový, jaký to bylo, protože my jako kluci jsme si do těch hrdlořec chodili hrát. Ty hrdlořezy, to byly takový typický starý, víte, to byly... A hospůdky tady byly. No. Člověk si tam opravdu připadal jako někde v minulosti. Co si pamatuju, tak tam byly takový různý domky se starými dřevěnými okny. Ta síť těch uliček byla středověká, že jo, to znamená 400-500 let starý, takže to je nenahraditelná škoda. Ty baráčky, co tam byly, to tak ty jsou všechny pryč. To byly takové baráky, jako byly ve středově, jako víte, takový, no. Dneška, no tak dneska už toho moc neuděláte. Ale od zítřka můžete začít stavět. Je to pravda? No Franto! Dnes uvidíme, že dobré dílo soudruha Bavora se nakonec podařilo nejen v Dítlově starém Kunštátě, ale v celé naší socialistické vlasti. To byla vlastně ideologie tehdejší komunistický vlády. Jo? Ty měli přece v ideologii, že všechno staré a schnilé zbouráme a postavíme nové. A mysleli to obrazně, ale bohužel taky skutečně. Pepiku, začneme. Vždyť se na to celý třesu, Franto. Bylo to takové počírání skoro snad zločinné. A je škoda těch starých domů, že? A je škoda toho znásilnění, a nevím, té tváře města.
Ono vlastně to ani jinak nemohlo být, protože samotný systém, tak jak si někdo představoval, že ten komunismus bude vypadat, protože ho to jako víceméně čekalo, tak představoval si to, že to bude tak, že všichni stejně, stejný byt, stejný stromy, stejný nábytek, všechno prostě stejně, aby si nikdo nic nevyčítal, ale je to strašný pomyšlení. Ale děti, teď už se nemůže pokazit vůbec nic. Ty baráky stojí, to ti nikdo neupře. My jsme v tom viděli, že chtějí zbavit město a občany majetku, aby je poslouchali. Podívejte se, sahá do svědomí těm lidem, ty už tu nejsou, ty jsou všichni mrtví. To by bylo všechno špatně, kdybychom se toho nedožili. Vzali si to sebou do hrobu i ty svoje skutky, tak ať tam leží a spí. Jen málo měst i obcí u nás se nemůže pochlubit světlými moderními stavbami, které nahradily vlhké a prohnilé dědictví kapitalismu. Já už několikrát z toho tady byl tak nešťastný, jsem říkal, že se někam odstěhuju, že už na to nemůžu koukat. A když jsem pak přemýšlel, kam bych se chtěl odstěhovat, tak ono si veme těch, co, který město jste chtěl, tak dopadlo podobně. Nezadržitelnému pokroku podlehlo dokonce celé jedno město. Rozpadající se provlhlé, už 800 let staré královské město Most bylo odstraněno z povrchu země. Každý myslící a logicky uvažující člověk pochopí, že když je jeho domek v cestě silnici nebo těžbě nebo výstavbě města, takže se musí podřídit. Vyrostl zde nový, světlý a moderní, vpravdě socialistický sídelní útvar. Musíme udělat všechno, abychom dokončili naše stavební úkoly. A současně s tím musíme svádět každodenní boj o to, aby se věci hnuly kupředu. Stejně v těch panelákách, které postavili, tak většinou teda přišli lidi z vesnice a vesnice se vylidňovala. No. Tady se nastavil spoustu paneláků a nestěhovali se do nich místní lidi, ale přistěhovali se ti, kteří mají chalupu na vesnici a mají ji tam pořád a jezdí tam na víkend. Čili oni to tady mají jako nocležnu a na víkend jezdí na svou chalupu tady na okolních vsí. Kucíny, vesnice, která je 3 kilometry od Přeštic, téměř vymírá. Mívali školu, samozřejmě škola byla zavřená. Všichni občané, kteří dojížděli za prací, tak dojížděli do Plzně a tím pádem si dělali v Přešticích noclehárnu. 300 bytů. Byly to náplavy z okolí, který dostali byt, tak přišli do Přeštic a stali se z nich Přeštičáci. Jinak tady vlastně k tomu prostředí tady žádný vztah neměli. Mně se to zdá tak krásný, že se bojím, že se to nikdy neuskuteční. I uskuteční, kdyby se proti tomu měli postavit všichni nýmandi světa, tak se to uskuteční. Ale naštěstí se to nepovedlo udělat celý, protože podle toho krásného projektu tenkrát tam zůstala trčet jenom samotná brána a ty baráčky okolo, které tam ještě zůstaly, tak ty už měly být taky zbouraný a nahrazený jakýsi jako modernější architekturou podle tehdejších představ. Všechno to,
co jsme si předsevzali, taky splníme. Pochopitelně naše pohledy na to byly ještě trošičku velkorysější, než ve skutečnosti jsme je provedli. Protože nakonec se ta výstavba postupem doby omezovala, už nebyli tak štědrý na to, aby ty byty přidělovali. Takže jsme naší představu, kterou jsme měli původně, jsme realizovali, dá se říct, tak asi ze 2/3. I tam, kde se nepodařilo dílo dokončit, zapustila jeho myšlenka své kořeny hluboko v lidských srdcích. Já jsem spokojená, já vidím taky v bytovce, já jsem spokojená. Proč pa ne, když to je takhle pro mladý, ne? Ale jo, já se myslím. To, co tady vidíme, je opravdu pomník. Ten nejkrásnější pomník, jaký může člověk, jaký mohou lidé pro svoje město postavit. Paneláky jsou dobrý, no, tak jako... V čem jsou dobrý? V čem, že tam je víc lidí. A to je dobře? Já si myslím, že jo. Lidi potřebují bydlet. Jo. Radši v paneláku, než ve svém malém domku? Protože ji nemá na domek. Ne, tady se ty domky bouraly, že jo? Bouralo se jich spousta a místo nich se stavilo tohle. Tak když ti lidi s tím souhlasili, proč ne? Myslíte, že mohli tenkrát nesouhlasit? Proč pane? Já si myslím, že je to pro stejný. Tohle jsou první buchty pečený v tomhle baráku. Setkávám se s lidma, kteří tady dlouhou dobu nebyli, nebo byli v cizině a teďko přišli. No tak ty jsou nadšený, ty říkají, no tak udělali jste z Přeštic město. Všichni jsme chtěli bydlet v těch krásných vykachličkovaných koupelnách, všichni jsme chtěli mít ústřední topení. A zapomněli jsme na to, že se jednou za 20 let nebude kam ohlédnout, protože ty králíkárny, všichni jich budeme mít plné zuby, všem budou vadit. Ale to, co jsme zbořili, už se nevrátí. Rozhlédneme-li se kolem sebe, vidíme, že František Bavor žije ve svém funkcionářském odkazu i dnes. To, čemu buržoázní idealismus říkal duch místa, prý přežívá ve starých, po staletí utvářených zákoutích. My na duchy nevěříme. Jejich pochybné kouzlo nemá přece hodnotu vyčíslitelnou okamžitým ziskem. Nemá hodnotu vyčíslitelnou okamžitým ziskem. Proč tedy nenechat schátrat starou a památkově chráněnou zástavbu uprostřed města jen proto, aby už brzo nezbývalo, než ji zbourat? Aby nám tady bylo hezky, naši vnuci a pravnuci viděli, že jejich dědkové za něco stáli. To bych rád. Toto je konec počátku. Toto je čas Superforce. Také svět televizního seriálu se stal bohatším, přitažlivějším a následování hodnějším. Zásilka heroinu dorazí v pátek, noci pak i dodáme. Jaký je vlastně vzájemný vztah skutečnosti a televizního seriálu? Napodobuje seriál skutečnost? Nebo napodobuje skutečnost seriál? Nemám na vybranou. Vypadá to, že jsme prdeli oba. Směli. Třeba s jednou splynou v jedinou panelovou realitu našich vlastních životů na pokračování. Pro nás Ferengie je mimořádně důležité postarat se o budoucnost našich obchodních zájmů. Zrozen ze síly blesku do 21. století. Tak jako písek v přesýpacích hodinách ubíhají dny našich životů.